Já vás zdravím, kamarádi, přátelé. Týden do akce. Příští týden v pondělí už budeme mít po akci. Uvidíme, jaké budeme mít počasí, ale víte co, 16.9. příští týden se chystá. Víte, že se chystá akce s zpětvzetím mandátu. Víte, že tato akce bude prvním krokem k následujícím krokům, které vám budeme zveřejňovat až po té akci. Kolik nás přijde? Já nevím. Já opravdu nevím. Kolik skupin se přidá? Já také opravdu nevím. Ale za týden už uvidíme, kolik lidí přijde, kolik lidí pochopí, kolik lidí pozná a ví, co to je zajít si na podatelnu a vyjadřit nejenom politicky validně svůj názor, ale taky vyjádřit to, co je podle vašeho mezinárodního práva plným právem, vychází z přirozeného práva, na základě pozitivního práva. Jdeme učinit krok, protože to, co se tady děje, už toho je plné zuby. Toho je opravdu plné zuby. Co se děje? Vidíte, co dělá Fialová vláda? Vidíte, co dělá ministerstvo zahraničí? Vidíte, co dělají ministerstvo zdravotnictví? Víte, co dělá moc výkonná? To je moc výkonná. To znamená, naše vláda České republiky, jakým způsobem se chová, s kým hovoří, jak hovoří, co dělá, proč takhle dělá, komu pomáhá, proti komu jde a zdali vůbec stojí za lidem České republiky. Slyšeli jste spoustu slibů, slyšeli jste spoustu řečí na náměstích, ale nikdy nikdo vás nevyzval k tomu, abyste udělali ten akt a abyste šli opravdu na ten úřad tam, kde sedí ta moc výkonná a tam podle mezinárodního práva vyjadřili nesouhlas s touto vládou, popřípadě i s vládama následnými. Máme na to plné právo. Víte, že podle mezinárodního práva, podle Mezinárodního paktu občanských a politických právech, podle článku 25, vláda, taková, jaká je v České republice, může vládnout, pokud má souhlas lidu. Může vládnout, pokud má souhlas lidu. Také víte, že ten souhlas jim můžete odebrat. Žádný zákon to nezakazuje, protože zdrojem veškeré státní moci jste vy. Vy, tento lid, je zdrojem veškeré státní moci. A pouze my určujeme, jaké tady bude zřízení, jaká tady bude politická kultura, kulturní, hospodářské a další zřízení si určujeme pouze my jako lid. Samozřejmě můžeme z důvodu naší lenosti volit vlastní zastupitele, ale taky můžeme dělat jiné kroky. Můžeme se v rámci demokratických principů, nejvyšších demokratických principů postavených na pozitivním právu, které vychází z přirozeného práva člověka, můžeme učinit určité kroky, které směřují ke komunikaci a protlačení toho, co je pro nás to nejdůležitější. A to je celostátní referendum s kvorem 50 000 podpisů a bez limitu, to znamená ke všem otázkám, i k té největší prkotině a blbosti. Pokud lidé vyzbírají podpisy, mají plné právo se k tomu vyjádřit. A současní vládci, současní panovníci a šlechta je povinna toto referendum vypsat? A je zavázána tak, jak ten lid určí, protože lid je zdrojem veškeré státní moci. Já vám něco prozradím. Tento bod je prvním bodem programového cíle našeho politického hnutí. Ale tento bod také je dán mezinárodními úmluvami, které jsou ratifikované, že vlády jsou povinné do legislativy, do svých legislativy, jsou povinné tento bod vložit. Za 34 roku to nikdo neudělal. Žádná vláda to neudělala. Ani hnutí ANO vám nechce dát přesně ke všem otázkám. Chce vám limitovat, chce vám vládnout stále. To samé SPD. Opět zase limity. Opět zase, že ústavní soud bude rozhodovat, zda vůbec můžete se na něco ptát. A já se ptám.
nikým nevolení ústavní soudci, jmenovaní prezidentem, poslaneckou sněmovnou a dalšíma lidma. Tito lidé mají právo rozhodovat, o čem se mají rozhodovat občané. Ti, co jsou zdrojem veškeré státní moci, ani náhodou. Poslechněte si vyjádření třeba pana Koudelky, že ústavní soud je třetí politickou moci, třetím zákonodárným neboli parlamentním sborem, který jede pouze podle politické objednávky. To je ústavní soud. Ale ústavní soud vám dává návod. Dává vám návod, jak můžete zasáhnout v rámci demokratických principů. Máte tu mezinárodní právo a to je 16.9. 16.9. je akce zpět vzetí mandátu Fialové vládě, vládám následným, a samozřejmě veškeré skupiny, které si to, tento krok učiní, mohou využít těchto demokratických principů postavené na základě přirozeného práva a pozitivních mezinárodních úmluv a dohod, které ochraňují toto přirozené právo člověka, mohou využít pro prosazení svých ideí, myšlenek a zájmů. Protože to je demokracie. A mají plné právo vstoupit na vládu České republiky, legislativní odbor vlády České republiky a mohou tam protlačovat a prosazovat to, co je v jejich ideích a myšlenkách. Ale musí to být postavené na mezinárodním právu. Nelze to dělat jenom tak ledabile, ale je potřeba důležité mít kroky postavené na jistotu, což my máme. Proto budete vyzváni i k druhému kroku po 16.9. Protože se bude volit. My si zvolíme. My budeme volit. My, co to podáme. Vyjednavací tým, který vstoupí na úřad vlády do diskuze a do prosazení tady tohle z toho cíle. Cíl číslo jedna je, aby v současné ústavě vzniklo celostátní referendum ke všem otázkám s kvórem 50 000 podpisů a následně prezident to musí vyhlásit, toto referendum. Musí. To tam bude jasně zakotvené. To je bod vyjednávání číslo jedna. Z čeho to vyplývá? Aby v této zemi nevznikl chaos, anarchie, tak musíte do současné ústavy vložit tady tento bod, kterým vlády České republiky za dobu 34 let jsou plně vázány podle mezinárodních úmluv a dohod, aby tento bod byl v ústavě. Oni jsou tímto vázání. Musí učinit tyto kroky. Je to jejich povinnost. Máme to podložené, z čeho to dokonce aj vychází. Kde ta povinnost těm vládám se ukládá? Takže my víme, proč tam jdeme, na základě čeho tam jdeme, ale taky víme, kam to taky směřuje. Takže pochyby, že to je cesta k ničemu, na to zapomeňte. Je to velice důležitý krok, který můžeme udělat jako lidé. Je to pro nás, pro všechny důležité. Chceme svobodu, chceme právo rozhodovat se, chceme legitimitu, takhle, tak musíme, ale taky se aktivně všichni zapojit. Čím více lidí se zapojí, tím samozřejmě lépe. Jestli si pamatujete, před 3 lety, když jsem poprvé vystoupil, tehdy ještě ve službě policie České republiky, tak jsem hovořil, že moje cesta je předat lidem zpět moc. Těm lidem, spoluobčanům, tomuto národu, předat moc. Všechny kroky vedly, když jsem vám ukazoval, jak bojovat s policií České republiky, která drží současný systém, protože je represivní složkou státu. Je to represivní složka pro ochranu moci výkonné. Proto jsem vám ukazoval, jak máte postupovat podle současných zákonů a legislativy tak, aby mohli měli policisté konat. Vidíte, co jsme vám řekli, co jste udělali. Lidé se na to vykašlali. První předání moci lidem byly krajská referenda,
kde jsem vám jasně vysvětloval, jak můžete vytvořit tak obrovskou politickou objednávku, ale opravdu tak obrovskou politickou objednávku, že začnete otáčet systém v této zemi. Ale podle toho, co chcete vy. Ne podle toho, co si myslí určitá skupinka lidí. Proto přes krajská referenda, přes konzultativní krajská referenda zavážíte zastupitele, ale můžete to udělat i na místní úrovni, aby hájili váš zájem, co vy chcete. Z důvodu ega, boje o moc, tak jak jsem hovořil na Vaňkově kopci. Nelze bojovat o moc. Pouze spolupráci. Spolupráci všech lidí, všech napříč názory, myšlenky, ideemi. Napříč tady těmi, v rámci spolupráce. Lze dojít k tomuto výsledku, protože je nutné vyzbírat kvórum podpisu a je potřeba, aby se lidé pomohli si navzájem. Opět ego, opět boj o moc, tady tuto občanskou cestu rozbil. Protože lidé bojovali o tu svoji politickou moc. Následně, když jste žádali, že je třeba založit politické hnutí, a byl to váš požadavek, vás, lidi, co nás sledujete, tak se založilo politické hnutí a ukázali jsme vám, že každý občan může založit politické hnutí a zasáhnout do politické soutěže. Kolik má členů hnutí Referendum Hlas lidu? A dělá tu práci? Já si myslím, že ano, protože pracujeme na to. Máte tam přípravné výbory a tak dále. Takže pracuje se? Ano, pracuje se. I na té prvotní cestě. Tohle toto je druhé předání moci lidem. Každý může vstoupit do hnutí Referendum Hlas lidu. Každý. Každý se může aktivně zapojit svou práci. Každý. Každý má na to plné právo. Deklarovali jsme vám to. Říkali. Proč to hnutí nemá do dnešního dne třeba 100 000 lidí a členů? Protože tady je hodně lidí nasraných v této zemi. Protože to je o té důvěře předat opět někomu mandát a čekat, že to udělá někdo za nás. Již loni jsem vám říkal jednu důležitou věc. Samo se to nikdy neudělá. Nikdy se samo nic neudělá. Pouze aktivní práci. A v rámci spolupráce všech lidí, všech lidských bytostí, dokážeme otočit systém. Ale opět, čeká se, že se to udělá za nás. Ukázali jsme vám cestu. Jak máte tlačit na zastupitele, kteří mají zákonodárnou iniciativu, co jsou krajská zastupitelstva. Kolik lidí chodí na každé zasedání? Pár jednotlivců? Proč ty krajské úřady nejsou obsazené a nepožadují občané změnu ústavy po zastupitelích? Aby bylo dosáhnuté důstojnosti nás všech lidí, aby bylo dosaženo toho přirozeného a pozitivního práva, které vychází z mezinárodních smluv, které jsou ratifikované Českou republikou. Kolik lidí chodí na ty krajská zastupitelství? Jeden, dva, tři? Kde jste? A teď je akce 16.9. Třetí bod a třetí cesta, jak si můžete vzít tu moc zpět. Třetí cesta, která vám ukáže, že nemusíte být politikem. Nemusíte být tady občanem, ale na nejvyšším, opět upozorňuji, na nejvyšším mezinárodním právu, podle přirozeného práva a pozitivních zákonů a mezinárodních úmluv a ratifikací, které proběhly a které Česká republika přijala do dnešního dne. Tyto smlouvy nebyly naplněné a do dnešního dne nám chybí celostátní referendum ke všem otázkám. Je to povinnost všech vlád. Ani jedna vláda tohle toto neučinila. Ani jedna vláda, ani SPD, ani ANO nenavrhuje všechny otázky. Bez limitu a bez určitého kvora nebo nesmyslného kvora.
50 tisíc je ideální kvórum, tak jak to mají Švýcaři a máme na to plné právo. Tudíž 16.9. se sejdeme v 11.30 na Staroměstském náměstí. Poté se k nám připojí další skupiny, které přijdou od různých částí Prahy. Následně půjdeme na úřad vlády a využijeme našich přirozených práv lidských bytostí a taky práv, které jsou garantované mezinárodními smlouvami a úmluvami, které jsou ratifikované a Česká republika je povinná, pozor, povinna se jimi řídit. Tudíž vezmeme si zpět mandát, tím odebereme souhlas. Protože veškeré vlády napříč ústavami a zákony, tak vláda, aby mohla vládnout, potřebuje souhlas lidu. A my jim oficiálně ten souhlas odebereme. Oficiálním krokem, oficiálním aktem jim odebereme mandát. Tudíž záleží, kolik lidí nás přijde. Ale vůbec to nevadí, když nás bude 500. Protože tito lidé vytvoří vyjednavací týmy a použijí další mezinárodní právo a další úmluvy, které jsou ratifikované. A vytvoří vyjednavací týmy a vstoupí na legislativní odbor vlády ke změnám zákonů, aby se předložili do poslanecké sněmovny. Z vrchu směrem dolů, ne od spoda nahoru. To si uvědomte. Máme tu možnost? Máme. Byli bychom blbci a idioti, kdyby jsme toho nevyužili. Využívají toho jiné občanské sdružení a jiné občanské iniciativy? Ano, využívají. A víte kdo? Třeba týden zpátky odborový svaz? Třeba svaz důchodců? Třeba svaz mládeže? Kdo všechno vstupuje na úřad vlády? Jakékoliv sdružení, které vychází z mezinárodního práva. A co lidé, kteří si vezmou zpět mandát a půjdou vládnout své zemí přímo? Já se vás ptám, je to taky sdružení lidí? A je nutné, aby toto sdružení bylo vázáno, opět opakuju, vázáno na IČO? Ne, není nutné. A když není nutné, co bude dělat Fialova vláda? Co budou dělat úředníci na legislativním odboru? Když my máme plné právo tam vstoupit a dávat jasné požadavky. Pouze my lidé si budeme rozhodovat, jaké požadavky si tam budeme dávat. Musíme dodržet mezinárodní standardy. Musíme dodržet ty postupy. Samozřejmě, že ano. Ale to nebrání, že si nezačneme takzvaně vládnout sami. Máme ještě další kroky, které můžeme udělat následně. Ale tyhle kroky zatím represivní složce policii a dalším a vládě opravdu, ale opravdu nebudeme prozrazovat. Možná se někteří chytáte. Možná někteří přemýšlíte. A možná si uvědomujete, že v naší ústavě České republiky je článek 9 písmenka B, kde je jasně napsáno, že podstatné záležitosti demokratického principu nelze měnit. My to víme. Ale musíte zase dodržet určité mezinárodní standardy, abyste obešli tento článek. A lze ho obejít. Ale musíte zase vidět, jak. Opravdu musíte vidět, jak. Prozrazovat to veřejně, určitě, ale určitě, tak jak to píšete v mnoha komentářích, určitě nebudu. Tyto kroky, ti, kteří takzvaně jsou hodní, ti, kteří rozumí přirozenému právu, ti, kteří rozumí pozitivním zákonům, ti, kteří ví, tak částečně už mají v hlavách. Mají manuál, jakým způsobem. Kdo to je, já vám to říkat budu. Teď je důležité. Zdali chcete udržet současnou Fialovou vládu, tak to záleží na vás. Chcete vládu? Chcete, aby Fiala dal vládnu?
Poslechli jste si třeba vyjádření Ruské federace a ministerstva zahraničí, kde se chce Rusko zastavit? Poslechli jste si ho? Že už jim došla trpělivost? Jak dlouho si myslíte, že to bude trvat? Jak dlouho? Chcete dál jet válečnou retoriku? Chcete dál jenom komentovat to, co dělá Fialová vláda? Já se vás ptám. Baví vás jenom komentovat a mluvit o tom, jak tu je špatně? Baví vás jenom hovořit o Evropské unii, o Green Dealu, co všechno je špatně? Já se vás ptám, kde je ten krok akce? Kde je krok akce k tomu, aby se to změnilo? Kde je ta cesta? Kteří vlastenci vám říkají tu cestu? Kteří politici vám říkají tu cestu? Kdo vám ukazuje ty kroky? Já se vás ptám, ukažte mi jednoho politika, který vám ukazuje vám, jak to máte udělat. Neříká vám, dejte mi mandát a já to pak změním. Slibu za 34 roku bylo dost. Bylo opravdu dost. Ale já se ptám, kdo vám říká tu cestu? Ani jeden. Já jsem ho teda nenašel. Jsem ho opravdu nenašel. Který by vám vysvětloval podle ústavy a mezinárodního práva kroky, které je potřeba udělat. Já jsem je opravdu nenašel. Opravdu nikdo. Proč o tom dál mlčí, když volají po pádu Fialové vlády? Proč o tom mlčí politici a další? To se ptám vás. Zeptejte se jich. Zeptejte se jich, proč o tom všichni mlčí. Že tu můžete si vzít zpátky mandát a že vláda tu bude jenom pouze tehdy, pokud bude souhlas lidu. Ale vy jim ten souhlas oficiálně odeberete. Vy jim oficiálně odeberete souhlas. Já se ptám, co se bude dít dál? Všecko má svůj příčinu a následek. Ale až přijde ten následek, tak další příčina vytvoří další následek. To je koloběh. A je pouze na nás, jak to posuneme dál. Proto já vás všechny vyzývám. Ptejte se do 16.9. politiku, vlastenců, všech aktivistů, všech vysílačů. Proč o tom mlčí? Proč vám nechtějí dát možnost si vzít zpět mandát? Proč po vás chtějí mandát? Proč chtějí, abyste předali důvěru někomu jinému? Neboť důvěru můžete mít nejlepší jenom sami v sebe. Proč vás odvadějí pryč? Proč dehonestujou třeba tyto akce? Protože byste zjistili, že vám nikdo vládnout nemusí? Že byste byli konečně pány svého života? Že byste jako společnost mohli vytvořit novou společenskou smlouvu, což je Ústava České republiky? Protože byste dokázali změnit systém? Protože byste dokázali udělat takzvané národní obrození? Protože byste dokázali sami na základě vlastních rozhodnutí udělat třeba sukcese vládní moci? Třeba. Jde to? Jde provést sukcesy vládní moci? Já se ptám. Jde to? A slyšeli jste vůbec někdy tento výraz? Zeptejte se advokátu. Ať vám vysvětlí, co to je sukcese vládní moci. Podle mezinárodního práva. Zeptejte se jich. Máte tady spoustu vysíláčů, kteří jsou advokáti, kteří jsou právníci a tak dále. Tak se jich zeptejte na tento pojem, ať ho vám mohu vysvětlit. Z čeho vychází a zdali je možný. Zkuste se jich zeptat. A zdali to je demokratický princip podle mezinárodního práva, podle judikátu mezinárodní soudu. Já se ptám, je to demokratický princip? Z čeho vychází Všeobecná deklarace lidských práv? Z čeho vychází Mezinárodní pakt o občanských a politických právech? Já se vás ptám, z čeho to vychází? To jsou pozitivní úmluvy, ale vychází to z přirozených práv člověka. Člověka jako lidské bytosti, kdy my jako jedna lidská rodina máme plné právo těšit se těmto právům, ne aby byly pošlapávána, ale těšit se. Kteří vysílají a vyzývají vás, abyste se těmto právům těšili, abyste je dodržovali napříč názory, myšlenkami, napříč ideemi, které máte v sobě a které hlásáte. Já se vás ptám.
Kdo svými kroky poškozuje nejenom akci 16.9., ale poškozuje vaše přirozená lidská práva? Kdo to dělá? Zeptejte se sami sebe. Mějte se krásně, toto pondělní vysílání je krátké. Nevím, jestli budu vysílat ještě průběhu týdne. 16.9. se uvidíme osobně na Staroměstském náměstí. Stůj, co stůj. 16.9. půjdeme podat na podatelnu úřadu vlády zpět vzetí mandátu a o tomto aktu budeme informovat kancelář prezidenta České republiky. Čeho bylo dost? Toho je příliš? Naše myšlenky nejsou vyslyšené? Naše názory jsou haněné? Jsou nalepkované? Jsou užívané takzvané fašistické metody, které byly užívané před druhou světovou válku, kdy určité část populace byla dehumanizovaná, nalepkovaná a pošlapávaná za svoji myšlenku a ideji napříč mediokracii a napříč tady těmito zmanipulovaným davem a zmanipulovanými lidmi. Došlo k potlačení práv určitých lidí, kteří byli dehumanizovaní, byli onalepkováni žlutou hvězdou a následně umístěni do get a koncentračních táborů. A to se děje právě dnes. Kdo nesouhlasí s vládou České republiky, kdo využívá mezinárodního práva, občanských a politických práv, Všeobecné deklarace lidských práv a žádá dodržování těchto nejvyšších přirozených práv, je pošlapáván, je umlčován, je dehonestován, dehumanizován a těmito fašistickými kroky dochází rozdělení společnosti, rozbití společnosti a dochází dehumanizaci určité společnosti, která postupnými kroky už je zavírána, umlčována. A kde to povede dál, teď už záleží na vás. Pouze mlčící většina působí ty největší škody. Já se vás ptám, 16.9. budete mlčet? Je to těžké si vytisknout dva dokumenty, které najdete na našich stránkach www.hnutireferendum.cz. Je to tak těžké vytisknout tyhle dva dokumenty a zajít na tu podatelnu moci výkonné? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že opravdu průměrně inteligentní člověk dokáže zpět vzít mandát s tím, že odebere souhlas vlády. O tom to je. Vy jim odeberete souhlas podle mezinárodních dokumentů. Je to tak těžké pochopit? Kolik to máte zemědělců? 100 000 lidí na Václaváku, jeden, druhý, třetí. Kolik lidí je v republice nasraných? To je tak těžké zajet do té Prahy v jeden den a ukázat tu sílu? Kolik lidí je nasraných? To je tak těžké, aby si každý v jeden den zašel na tu podatelnu? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že to vůbec není těžké. Otázka zní, proč vás lidi od tama odvadějí pryč? Komu teda slouží? Komu teda pomáhají? Kdo je platí? Dělají to ze svojí blbosti? Neznalosti? Dělají to nevědomě? A nebo to dělají vědomě? A slouží někomu jinému? Na tyhle otázky si odpovědi musíte najít sami. Já vám nebudu říkat, kdo co dělá a proč to dělá. Zdali tam jenom ego, boj o moc? A nebo zdali to jenom závist? Tohle toto si musíte uvědomit vy sami. Takže 16.9. těším se na vás v Praze, Staroměstské náměstí. Těším se i na další skupiny, které tam jdou, které pořádají pochody z Václavského náměstí, z právnické fakulty a tak dále. Těším se na vás a za mě osobně už není na to čekat. Odebere mi oficiálně tuška papír, odebere mi mandát fialové vládě a učiníme následné kroky postavené na mezinárodním právu, na které máme plné právo a poté vstoupíme na úřad vlády. Mějte se krásně.